reakce. Patří mezi úplně nejjednodušší druhy kontentu a stejně je to tak strašně oblíbený. Pro tvůrce úplně úžasná věc. Já nechápu, proč to na mém kanálu takhle extrémním způsobem bouchlo. Reakce na ty nejlepší momenty a feely v Brawl Stars 283 000 views. Nejhorší Brawl Stars kanál v Česku 132 000 views. Reakce na neuvěřitelné momenty v Brawl Stars 335 000 views. Prostě, proč vás to tak baví? Člověk, dělá úplně skvělý content, natáčí to Brawl Stars, hraje ty showdowny, snaží se být mistrem světa a vy to stejně neoceníte tolik jako reakci na nějakou kompilaci. Fajn, jdeme s dobou, já se přizpůsobím, vítám vás u další reakce z Brawl Stars, dámy a pánové. Ale ještě než začneme klasicky, pokud se vám tahle série líbí, tak vlastně ten like vůbec nemusíte dávat, protože já vidím jenom na zhlédnutích, jak se vám tahle série líbí. Ale jo, stejně tam ten like dejte. Nezapomeňte mi přihlásit odběr, pokud chcete, můžete si samozřejmě zakoupit můj merch, odkaz na něj jdete tady nahoře na kartě. A nebo dole v popisku. A my se jdeme vrhnout na video od borce O Long Johnson, což je můj nejoblíbenější kompilační kanál. A dneska tady pro vás mám připravený video 7 týmů versus 1 bomba. Odkaz na tohle video máte samozřejmě v popisku, kdybyste se na ně chtěli samozřejmě podívat. Stejně tak jako na autora tohle z toho videa. Máme tady teda Tyka, máme tady Shellynu. Tyk má 2 power cuby, Shelly jich má 11, takže samozřejmě Shelly ví, že má úplně jistou výhru. Okej. Okay. On použil všechny 3 útoky. Všechny ty 3 útoky použil úplně perfektně a dokončil ten svůj killing spree super abilitkou, která to všeli úplně skvělý. Výborně, tak jo. Brawl Stars funny moments. Rico versus Barley. Oh, já to nechci furt stopovat, ale prostě utíkal před tou poslední bulletou, což bylo perfektní. Hodil míč, dá gola. Točí se tam a zvlád to. Rosa, Barley, Shelly a Shelly to samozřejmě vyhraje úplně totálně, protože Shelly právě šla a mačkala tu super abilitku, jako kdyby to byl normální útok, to byla prostě jedna, druhá a třetí. Hele jo, jedna, druhá, třetí, čtvrtá? Tak byly 3 nebo 4, já nevím, hrozný, jistě načítá hrozně rychle a Shelly je opravdu hodně OP. Bibina tady utíká. Počkej, aha, došel čas, pár setin prostě před tím gólem. Bull běží s míčem, nahrává Bibině, Bibina chytá, Bibina odráží všechny, co byly poblíž. Ne, úplně ta samá situace, akorát, že tentokrát to šlo do prodloužení a neskončila hra. Jean, Tick a Bull nahoře. Double kill super abilitkou. Při vší upřímnosti vám tady teď na místě můžu říct, že Tickova super abilitka je ta nejlepší super abilitka v celé hře. Fakt, to je totiž super abilitka, která je plně automatizovaná. Jediné, co vy uděláte, je, že ji vystřelíte a prostě jenom počkáte, až někoho zabije. A myslím si, že zrovna Tick má tu nejlepší super abilitku právě, protože Tick sám o sobě patří k těm slabším brawlerům. Takže oni to museli nějakým způsobem vykalibrovat. Brock, Dynamike, první kill, druhý kill, vyměnili killy, OK. Tara a Bow. Tara střílí superabilitku, superabilitka dole. Prostě jen tak stojíte, nevinně, a najednou k vám přiletí ta superabilitka od Bibiny a jste mrtví. Bibina a Bublina. Tak tohle byla ta nejkrásnější superabilitka, kterou Bibi může udělat, opravdu. To bylo plný využití. Tady jsem nevěděl, co se stalo, vůbec, úplně jsem to prošvih. Aha, jasný. Rosa dala vlastňáka, klasika. To už se mi hodněkrát povedlo. Krásný kill, jasný. Taky, úplně random. Ne, tohle známe všichni moc dobře. Moc dobře to známe. Já jsem původně chtěl dát tenhle ten znak, ty Wi-Fi-ny, na svůj merch. Protože to je prostě věc, která mě minimálně první půl rok, co jsem točil Brawl Stars, vystěhovala úplně totálně. Jakmile se prostě řekl nickname Ogi, každý si představil padající Wi-Fi. Crow versus Rosa. Co dělá? Co dělá? Počkej. Ta hudba k tomu je perfektní. Můžu se zeptat, proč je tohle v té kompilaci? Co to bylo za úplně random... nonsense. Máme tady Prima a máme tady Gina. Primo skáče na Prima a Gina si přitahuje nepřátelského Prima k sobě a umírá. Perfektní. Jo, přesně takhle. To je teamwork. Kdybych to neřekl. Míč letí. Bibina odrazila všechny dál. Byla tam Bibina, že jo? Jasný. Dala je úplně dopryč. Primo dal góla. Perfektní. Tak tohle byl ten dobrý teamwork. Ten dobrý druh teamworku. Dynamic skočil dvakrát. Odrazil míč. Zachránil celý tým. Karl s 87 HPčkama utíká před robotem. S tím, že je tady ještě Bull a Tara. Oba plný životy. Kdyby chtěli, tak... Ne, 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 že ne, že ne, že ne, že ne.
A ten Karel to fakt dal. On se ani nevyhýloval. Ani vo... Ten život se mu prostě nehnul a on to stejně dal. Máme tady Franka. Franka a Prima, docela nebezpečná kombinace. Jestli na tohle byli domluvený, tak jsou to... Ještě, že na YouTube můžeme upravovat rychlost přehrávání u videí, protože tady to je fakt třeba, jo. Koukejte, pustíme se to zpomaleně. Letí Primo, který zničí tu zeď, a Frank mezi tím dává góla s tím míčem. Dynamic versus Shelly. Dynamic versus Rosa. Počkat, zachránil se super abilitkou. Teď dal double kill. Wow, wow, to bylo hodně dobrý. A měl hodně štěstí. Mortis dal právě, kolik jich tam je? Triple kill, jen tak. S Mortisem, zkuste si dát s Mortisem triple kill. Dynamic versus Dynamic. Na blízko. Tak hele, Legends, ne. Tyhle klipy stojí fakt za ho... Jean si přitáhl tu bibinu, aby ji zabil. A bylo to k něčemu? Kdyby to byla týmová hra, možná. Bibina posílá úplně na random svoji super abilitku. A trefuje. Máme tady záběr na Prima, který bere míč. Utíká před celým týmem. A dá úplně krásný osolíčka. Naskinovaný Bull versus normální Bull, 6 versus 3. OK, tohle je jistá smrt, ne? Nevím, jak tohle funguje. Tyhle ty mechanizmy fakt neznám. Ale zachránil se tím. Další perfektní teamwork. Máme tady Siege, u něj 2 miny. A spawnul se tam robot. Ne. To byla perfektní strategie. Shelina versus Bibina, tak ty to můžeš zdát. Jasněčka. Shelina vyhrála jako vždycky. A další random kill. Tyk z 12... Tyk... El Primo skáče. Dává jeden kill. Skáče znova. Vidím to za chvilku na další kill. Skáče, ničí bránu a dává góla. Největší soulista, ale tohle byl ten dobrý soulista. Moc ohně. Jasně, machruj si, teď to poděláš. Teď jsi to podělal, dobře ti tak, nesnáším tyhle lidi, co machrujou ve hře. Franka to nás... Všichni se tady točej. Vidím to teda na obrovský teamwork. Je tady raz, dva, tři, čtyři, to je teda ta Tohle bude jeden z posledních klipů a je to teda 7 týmerů versus 1 bomba, ale kdo dá tu bombu? Tady bude ještě někdo další? Tady bude nějaký Dynamic, co jsem viděl na thumbnailu u tohle videa? Někde random? Máme tady 7 týmerů na místě a Bibina se rozhodla. Ta je úplně rozmetala na srač, protože má splash, no. Koukám, že dnešní kompiláčka se točí hlavně kolem Bibiny. Jasný, klasika. Teďka přijde klip, kde je tady jeden tým, který má 24 power cube, bude nejvíc, jo? Silly. Pak je tady tým plebíků, který budou mít jeden max 2 ty power cube, ale oni to vyhrajou. To tak je vždycky. Máme tady teda trojkovýho Mortise a jedničkovýho Poka. S tím, že je tady ještě teda robot, no. Tak uvidíme, jak to teda vyjde. Oni se samozřejmě farmějí tyhle dva, to je vidět. Tuhle tu strategii už jsem taky zkoušel hodněkrát. A funguje to vlastně tak, že běháte v tom showdownu, ve kterém za váma běhá robot a jenom se farmíte na tom, že zabijete toho robota. Což já jsem při takovémhle hraní získal nejvíc asi 40 power cubů, což je hodně dobrý výkon. No a borec jich tady mají teda 27, s tím, že je tady Mortis, kterým oni se samozřejmě vysmívají, čekají na dalšího robota. No ale tohle fakt nemůže vyhrát. To nemůže být taková ta klasická kompilace výherní. To nemůže vyhrát, to prostě není možný. Oni se mu úplně smějou, oba dva. Jemu se tam spawne kámoš. Jemu se tam spawne kámoš, to teda ten Poko. A on to fakt vyhraje, prosím pojď. Vyhrál to, dokázal to. O můj bože. Tak jo,
Tohle to bylo z dnešních úžasných, vyfailovaných, anebo naprosto vtipných momentů v Brawl Stars. Všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Já se na vás těším zase příště. Mějte se krásně. A ahoj.